No ahoj, Maruško, já tě tak ráda vidím. Ahoj, mami. Jak pak se tady máte, miláčkové moji? Ale to víš, že se máme dobře. Tak pojď honem, ať si tě obejmu. mami, no tam, mami, prosím tě. A kde pak máme tu malou nezbedu? Pojď dát honem babičce pusu. Ahoj, babi. A víš, jak se dává Štípana? Jsou situace, které prožijete jen v rodině. Hledáme rodiče, kteří jsou schopni dát lásku a porozumění i dětem v pěstounské péči. Více na www.hledamerodice.cz, bezplatné telefonní lince 800 888 245 nebo se přijďte podívat od 16. do 29. června do galerie Šantovka v Olomouci na výstavu Sem pěstoun. Tichá kavárna. První pražská kavárna, kde zákazníky obsluhují neslyšící zaměstnanci. Domácí dorty. Výborná káva. www.tichakavarna.cz